Sedmihorské léto 2019, to je hudba a divadlo v českém ráji. Na koncertním pódiu letos Arakain s Lucií Bílou, Karel Plíhal, Daša Symfony nebo Anna K. Startujeme v neděli 30. června divadelním představením plnou parou s Miroslavem Eclerem a Lenkou Vlasákovou. Koncertní část zahájí 11. července divoký byl. Moje žena říkala. Zajděte na sedmihorskéléto.cz.